Magic Pockets je hra na Amigu, je to hra na přání od hráče Petiu. Je to na jednu disketu z roku 91. Myslím si, že vím, co je to za hru. Je to taková plošinovka s nějakým kouzelníkem. Ale možná ani není. Mně se spíš dá, že jsem to znal z hracích automatů, takže možná to bude něco jiného. Stejně, že tomu posunu okno. Si budu upravovat ještě velikost obrazu. To nevypadá moc dobře, takovýhle kazy. Já jsem to spustil na 12-stovce s Fastram, protože je to nová hra, že jo, 91 rok. Teď by to mohlo využívat třeba něco a to vypadá to, že to spíš nepůjde vůbec. Jak to vypadá, dělá to něco? No, nedělá to nic. No, takže to musím nějak degradovat. Vypnu tu přídavnou paměť. Zkusíme, jestli to sežere tu 12-stovku. Tady bych mohl taky zapnout nějaký rychlejší objevování. Já už to vidím a ono, než se to objeví, taky tam byly nějaký kazy. Tak to vypadá, že je stejný. Takže počkat, nejdřív zkusím tam rychlý objevování zapnout. Tady je nastavený fast, tak dáme fast test. Uvidíme, co to udělá. A potom vypnu 12-stovku a dám tam 500. To se moc nechce. To je dobře, no. Bez paměti. Zkusíme s 2 megama paměti. Nadupanou 500. No, to už vypadá líp. Takže on nešel ten trainer. Hra třeba šla. Chci všechno vypnutý. Tohle bylo teda jako větší než obraz, co je vidět, ale já to zatím nebudu řešit, až se tam objeví hra. Pak to vyřeším, anebo na to zapomenu. Dělá to něco? Dělá. Vypadá, že to teda nic nedělá, asi to myslí. Jo, jde to. To nevypadá, že by to byla hra s kouzelníkem. Nějaký skejťák. Jo, to je ta kouzelná kapsa. Tohle prdělu znám, tak schválně. Ještě nebudu ladit obraz. Zkusím to pauznout, jestli to bude potřeba. Ale mě to není na čas. Ať nemusím spěchat a můžu tam zkoumat věci. Taková hezká mapa. Můžu si vybrat. Nemůžu. To je dobře. Takže tohle jsou nějaký divný katakomby. Nahrává to nebo? Aha. Tak to taky znám. Ale taky to není to, co jsem si myslel. Myslel jsem si, že je to teda jiná hra. A teďka už... A tohle jsem taky nehrál. Moc. Takže to moc neznám. To moc roztáhnout nepůjde. Takže takhle. To dám nějak doprostřed. Tak. No, teď házím tyhle ty vichřice. Mám jich nekonečno. Vypadá, že jo. Můžu držet a hodím velkou vichřici. Nebo spíš tornádo. Ale počkat, nemám tady ještě něco? Asi ne, abych tady zase o něco nepřišel. A proč tamhle ta druhá ruka je? To je jako pro druhýho... Ne, to není pro druhýho hráče. Si to změnilo a už je to zase zpátky.
lízátkou. Tam se objevují nějaký věci a já to ale nezbírám. Já sbírat ty hvězdičky, ne. Ta šipka z toho upadla. Tak až to ještě vylítne nějaká ta z něčeho bezpečného ta šipka, tak já ji zkusím sebrat. Nějak podezřele nic není. Co to bylo za divný skákání? Asi se mi to zdálo. Co ta šipka? Ona vylítla z země, jo? Co to má znamenat? Nejsem schopný. No nevím, co to znamená. Ale teďka mi to ukazuje dva prsty. Já mám to nějak použít. No, uvidíme. Třeba se potom něco tam nazbírá časem. To něco udělá, tak uvidíme. Tady je nějaká divná řeč. Hele, jsem vyhodil bušta. Já jsem ho vzal, tady z té zdi. Nebo jsem to hodil já. Hele, šipku jsem mohl sebrat. Počkat, ta šipka si ukazuje do exitu, ne? Takže teď to ukazovalo nahoru. No. To asi sebrat nepůjde, to padá takovým divným úhlem. Ale počkat, to... Počkat, já už možná vím. Já tady totiž mačkám kontrol. A tím bych asi mačkat neměl, protože to dělá možná něco ve hře. Že to hází tu šipku. Já bych si to... Ale zase, když si tyhle ty hry předělám na gamepad, to je blbý. Někdy možná to udělám. Tady ono se to běs asi s tou amigáckou klávesnicí. To bych si musel nějak předělat zase tlačítko někam jinam, než na ten kontrol. Já tady nechci házet tady ty šipky. To určitě nemám dělat. A tenhle druhý kontrol zrovna nic nedělá. Ani šipky nehází. A já si myslím, že se tady nechce týden předělávat. Tak chvíli s tím budu hrát a pak uvidím. Jestli si s tím nevyhazuju nějaký speciálky totiž právě. Solto. Jsem tam skočil hlavou do zdi, jo. Já si to musím předělat, to nejde takhle. Čekám tohle nahoře, jak ještě zabiju. On do mě v lese nic se mi nestal. Já můžu skákat hlavou do zdi? Aha. Počkej, můžu to pauznout? Můžu. Takže já si předělám to ovládání. Podívám se, jestli tady nejde udělat nějaký rychlej přesun. Gameporty. Custom. Co kdybych tady dal na numerický klávesnici. Zkusit to můžu, to by se nemělo s ničím prát snad. Tak to zkusím. Takže numerická klávesnice 0 a 5 je fire. To je blbý, to nechci, já chci 5, abych chodil dolů. Tak to ne, to bych neuměl vůbec. Tak musím předělat jenom tu jednu, no, tak to je vlastně, to je komplikovanější, takže já nevím, čím budu střílet. Shift nic nedělá. Zkusím shift. Takže dáme si sem test. Shift. Shift mačká shift. Počkejte. Takhle. Shift mačká shift. To musím ukončit. Doufám, že neukončím hru. Tak. Ne, F12 to musím dělat. Já to neumím. Tohle je tak komplikovaný vždycky. Nebo spíš nepřehledný. Shift. Najde mi to tu klávesu. A teď to potřebuji namapovat na něco jiného.
Když zmáčknu F12, no tak to tam jsem, když jsem to dělal, tak proč to předtím nešlo? Takže Shift. Teď na který straně je Amiga, na který je tohle. To nevadí, dám tam remap. A remapuju. A já nechci Shift. Já chci Fire, to musím najít ručně. Takže najdu ručně Fire. Někde, joystick. Chvíli to bude trvat. Kdybych mohl nejdřív zjistit, co je co. Levá Amiga. Takže to napravo je amigácký klávesy. Takže já musím nalevo najít Shift. Což můžu takhle. Dobře. Pak F12 to zrušit. A u toho Shiftu to namapovat na... Já to nenamapu. Já to asi nedám. Dám. Tady to namapuju na nějaký Fire, jestli tady bude někde. Joystick nějaký. Tady snad ani nepůjde. Proč to nemůže být? To jsou klávesy. Joystick paralelní, ten nechci. Já chci tady joystick a teďka nevím, asi dvojka joystick. Chci Fire, to je tady. Tak, po 100 letech to mám nastavený. A uvidíme, jestli je to dobře. OK. Jako jde to, ale hází to furt ty šipky. Se mi nezdá, anebo že by to bylo normální. Jak se mi to nezdá. Uvidím, dojedu nějaký první level. Nebo nedojedu taky. Tak to bylo rychlý, to mě jako jednou takhle kuchne po mně. Já se musím ale podívat, ale to bych tady zase nastavoval týden. Tak buď to mám hrát tady s těma šipkama, nechci se připojovat. Jak se z toho dostanu? Puste mě pryč. Co se musím připojit? Či bych se kouknul na YouTube, jestli tam někdo hraje, ale jestli mu to taky hází furt ty šipky. Ono to nehází furt, takže jako mohlo by to být i normální. A nebo že bych si to namapoval na ten gamepad. Počkat hodně. Mě teďka? Mě musel přece kuchnout. Tak počkat, já musím nejdřív zjistit, jak se to vůbec hraje. Když mě někdo tady vraždí. Zavraždí mě. Jeden prst. Nula prstů. Tak ty prsty jsou životy teda. Aha. Tak dobře, takže prostě jsou životy. A já se podívám teda na to video, to bude nejrychlejší, než tady zkoušet zbytečně namapovávat. Gamepad. Takže, jak se to jmenuje? Magic Podsket Amiga Let's Play. Já mu kouknu, jestli mu to hází ty šipky. Hází. Takže je to normální. Tak teď řeším něco, co vůbec není potřeba řešit. Co to tady děje zase. Ale aspoň jsem zjistil, kde mám životnost. Ještě jsem teda nezjistil, že můžu furt s tím kontrolem. No. Proč se mi tam objevují ty věci, když nic nezbírám a oni se mi tam objevují. To asi když někoho zabiju, tak z toho automaticky dostanu nějaký lízátko nebo něco, aniž bych to sebral. To se mi tam ukazuje. Ty boost. Čokoláda. A když držím dolů, tak nic. Když držím nahoru,
Takže bych to chtěl hodit nahoru. Jo, jde to nahodit nahoru. Je to trochu ovládat, kterým směrem to házím. Hlavně neumírat. No, takže už to všechno umím. Si nabiju ruku. Co to hodilo samo? Ono tam zakuklilo, nebo co? Asi to zastavuje. Teď ho to pustí určitě. Ne, on zebnul. Čekat, to musím ještě vyzkoušet. Nabiju. Ježíš, on se to vyhodilo. Jakmile se hnu. Tak, on se tam zakuklí. Aha, můžu si žrat. Prachy. 2000. O, to je výživný. Teď se mi nafoukne ta kapsa. Já to hodil blbě. Čekat, nahoru to chci hodit. No, pojď si do toho. Ježíš, ono mu to zmizlo. Tady budu týden teda, když tady budu chtít takhle zabít žabáka tímhle. No a ještě to hodím za sebe. Ne, já ho radši zabiju normálně. Tak ještě si tady vemu tohle. A počkat, tady odsaď jsem někde vystřelil bušta. No. Zase od někud vylít, ani jsem si toho nevšiml odkud. Tohle zabiju normálně, ten je tady. To tak jednoduchý není. Tady takhle blbě na ráně. Bych mu tam prdnout něco většího. Radši ne. Šneci, ty by mě byli v pohodě. Sežralo ho to. Mňam. Aha, a myslel, že vždycky mi to dá prachy. Ježíš, já po něm hodím bursta. To vypadalo jako taková tajná chodba, že by tam mohla být. Jsem nějaký nabůstěnej, nebo ty šneci jsou slabí? Tohle tam asi nedohodím, tuhle velkou. Dohodím, ale ono mu to jenom zamotalo šišku. Nějaký dortík. Zatím je to taková mírumilovná hra. Nějaká televize. To je dost. Co s tím? Hele, jsem do toho vlez. Jo, to je mapa. No, moc velký kus to neukazuje. No. Dědek. Prachy. Jestli vidím dobře, že by byly takhle na sobě. Děti to tam hlídají. Já jim tam šoupnu tady tu vrtuli. No, jsem přesně čekal, proto jsem to hodil dřív. Že to hodím úplně mimo. Hehe, dětka to smetlo nebo oba. O, litry. No, to je dobrý. Tady dole jsou nějaký divný kostky. Ty budou určitě tady tou velkou vrtulí i malou, koukám, zničit. Prachy. Mlíko. No to už není takový vejvar. Jau, ty parchanté. Tady je zrovna nějaký automat na bombony. Na žvejky, počkej, on se vrátí. Já do toho vlezu. He? No ty parchanté. Ne, já to nechci. Já chci jázet vrtule. No, a už mám jednu čárku. Schovám se do rohu. Ne! To je nula. Počkat. On to asi praskne, když jsem u země úplně. Už to je opatrně. Tak. Co to je? Helma. Ne. Teleport nikam do bonusu. Hele, mlíko dává životnost. Aha. Počkat, tam něco bylo? Já myslím, že to je jako port zpátky, to bylo asi na sebrání. Sakra. Někdy tady třeba zapnout muzika? Vypadá, že ne. Já bych ji stejně nechtěl.
Ale jenom tak mě to zajímalo. Kdyby byla na úkor zvuku. Ty tady vymýšlíš furt. To je parchant. Mě to hází ty vrtule moc pomalu. Ale on mě netrefil, já mám furt 3. Ale dětka, jsem vytočil. Tam nebudu skákat, tak tam musím to udělat takhle. Bude tohle exit? Asi bude. Hele, tady něco. Nebude, aha. No ale tam nevyskočím teďka. Ale je to kolo. Bude jezdit na kole. No, jde co tady, sakra. Čekat, natáhnu ruku. Nemůže mě to nějak jako vystřelit nahoru třeba. Já jsem se teď nějak zasek. Teď musím něco udělat a já nevím co. No, to jsem přesně čekal, že mě přejedou hlavu. Já jsem tady zaseknutý do prčic. Jako zabít bych je mohl, asi takhle na dálku. Oni sem už nepřijdou, přijdou. No, ale co s tím? Já něco neumím. No, tady se má něco udělat. Ježišmarja, zakysnu tady v díře. Co s tím? A jí propadnou dolů, ještě proskoumá tamhle ty vrata, nebo co, nejde. Co když to nabiju? A mám tam flašku, jo? Proč tam mám flašku? A teď házím nějaký... Nabiju to a mám tam flašku. Tak chápe to někdo? Pustím. Mám tam ruku. Nahoru. Do strany. Ne, ten prostě, ta flaška se nějak má určitě použít. Nebo to je nějaký inventář. Čím by se to mohlo používat? Já se budu muset podívat na návod. To snad je možný. Nebo na návod. Na to, jak to někdo hraje. Já mám takový pocit, že tady je nějaká kombinace, jak se používají věci z inventáře. Asi. Možná. A nevím jak. Takže já se podívám na video. Tajně. No, už to tady mám připravený. Abych neviděl někam dopředu. Těžko říct, on je u dětků. Já tady je s tím balónem. On hraje s nesmrtelností, nebo co? To je nuda. Když on, než tam dojde, je horší než já. A to má nesmrtelnost. Tak, už tam je. On hodil nějaký salto nahoru. Hodil velkou vrtuli a pak nějaký salto z ní. Takže tady takhle vzal vrtuli, hodil to a pak nějak z toho vylít nahoru. Tak já budu muset googlit, jak se to ovládá. Protože tady to hodím.
Ne, já musím googlit. Neumím ovládání. Takže Magitz Podsket Controls. Možná Amiga jsem tam, no to asi bude jenom na Amigu. Ví, tady se někdo ptá, jak se to má hrát. To je přesně moje otázka. Není to lehký pochopit tuhle hru, aha. Máš tornáda jenom v prvním světě, později máš sněhový koule a tak dále. Je to těžký jako blázen. Nikdy jsem neprošel jeskyně. Ovládání je divný, skákání je nepředvídatelné. Další věc je, že jsou tady dvě verze, evropská a americká. A ta druhá ti dává level kódy. No dobrý, no. Aha. Vyhozením tornáda dolů. Ne. Když dám dolů na velkým tornádu, tak to udělá výskok nahoru. Tak to bych teda nečekal. Ale je to nebezpečné. Ještě tady píše, že aby byl upřímnej. Poté, co sledoval Longplay, tak to tuhle tu hru vzdal navždy. Tak to asi nedohraju. Takže dolů, jo. Když chci skočit nahoru, tak mám dát dolů. Takže velký tornádo a dám dolů. Musím k němu dojít a dát dolů dřív, než zmizí. Hele, já jsem na to nased. Tak rozjedu určitě, je to zabije. Nenamazaný, já jedu po zadním. Tak to bylo dobrý. Takovýho bordelu jsem sebral. Dvojka. Jo, takže tohle bude evropská verze, jak tak na to koukám asi. Hleda, že by byly ty kódy až do dalších světů. Jo, tohle jde zničit, ale tady to nade mnou jde taky zničit, já to vidím. Ale nevím k čemu, když tam stejně nevyskočím, že? Ani tím velkým tornádem bych řekl. Kdybych ho takhle hodil. No, tak. Nemá smysl, tak vysoko mě to asi nevystřelí stejně. No, to ani se nebudu pokoušet. Počkat, tady bych se mohl pokoušet, co to za tím šnekem. Tak, tady něco bude. Ježíš, ono to někam vede, já myslím, že to je nějaká tajná chodba. Ale možná je. A ten se z toho zbláznil. Nevěděl kam. Tady jo, jsou bonusy. Ale já už se nevrátím. Teďka bych se ještě vrátil. Sakra. Začíná z toho být bludiště, počkat. Já nevím, jestli se chci úplně vracet. Tím tornádo. Prostě, ještě že ho to sejme tím, jak mě to odpinkne. Já to asi netrefím, no. Ne, a když to trefím, tak to netrefím. Já nevím, jestli mám jít tam nebo sem. Tam to bylo takový víc viditelný, že se tam mají, tak já půjdu sem. A možná tady to bych taky ještě vyskočil tím tornádem. To bude možná taky jenom bonus ještě a nikam to nepovede. Ono ho povede. Ježíš, lítáci, ale ne. A taková hromada, no tak to jsem měl jít tamtudy. Nabiju. No, on mi spadne na hlavu. Dobrej, jak to, že mi to neubralo, když mi to udělalo hvězdičky nad hlavou, mám furt tři. Tři prsty. Hleda, že bych měl víc. Počkat, to už ho musím dodělat. No, čokoláda tady vylítla. No, teďka už mi to ubralo, no. Už si nemusím stěžovat, že ne? A teď taky, no. Už bych si mohl stěžovat, že mi to ubírá. Já jdu nějakou cestou, kde jsem si myslel, že vůbec to nevede. A ježíš, bubliny. Nebo
spíš vejkačky. Doufám, že jich tam není nekonečno, nahoře nějak divně padají. No a exit to ukazuje někam úplně jinam, než jdu. No takže bych měl jít dolů. A tamhle životnost. Tak to tam jdu. Ale nejdřív jdu ještě nahoru umřít. Yeah! On tam skočil. On mi skočil na hlavu, jak to? Víč mi neměl skočit na hlavu. Ono mě to zavřelo. A já si nevím, tu životnost, do prčic. To je ale blbý, já ji potřebuju nutně. Tady nepřežiju. Něco spadne na hlavu. Konec. A teďka to ukazuje nahoru, tak já nevím. Co si to vymýšlí? A ježiš, lítáci. To, že teď z ničeho nic vypadá tenhle dort, který rozhodně chci. A kvůli němu umřu. Když tam nic nebylo. Tak a za trest půjdu jinam. A sakra. Hvězda. Buď bonus, anebo to zabije všechny okolo. Když tady nikdo nebyl, tak to nezjistím. Mě to ukazuje přímo nahoru. Co to je? Co to? Není to dědek? To je nějaký akční. Je to dědek? To je Parchant! Moc rychlý dědek. No, kredit 1, teď jsem si to všiml teprve. Co je? Jsem to nezmáč. Mě to připojilo nebo? Demo. Tak teď jsem se chtěl připojit a ne, nešlo to. A když jsem nechtěl, tak to nechtělo skončit. No ale teďka už vím jak na to, takže to musím opatrně. Se to nahrává asi. A jestli tam nebudou nějaký bossové, tak tady to je takový taktický, tak to bych se mohl dostat aspoň do druhého světa. A tentokrát bych šel tam dolů. Ty boční cesty mě tam nalákaly a už jsem se o tam teď nedostal. A stejně je to nějaký divný, teďka musím do těch šneků dávat dvě vrtule, nebo tornáda. Předtím stačila jedna. Ještě tam bude jeden, já to vím. No, možná ještě jeden letěl vždycky jako pozdějiš. Ne. Dobrý. Uf, bylo těsný. Já tam asi všechny nebudu zabíjet, on je to stejně jenom na body. Možná teda za nějaký body, ale jakože chcíp. Bych dostal, tam dole byly věci, ale já se nebudu brát. Moc tomu nevěřím, že bych dostal nějaký život. Tady ani ty životy nejsou ukázané. Tady šla vystřelit ta věc, nebo nešla? Ne, to bylo jinde asi. No, tady jsou slabí. Na jednu ránu padají. Tyhle ty nemám rád, ty se blbě trefujou. Co vždycky zpamatuje dřív, než já ho stihnu ještě zabít. Abych mohl je zabíjet taky tím saltem. Ale to už jsem tady na dálku rozbil. Mapu nepotřebuju, takže můžu jít za dětkem rovnou. Já mu tam pošlu velkou. Dědek je akční, takže tomu utek. Že mu to nezamotalo makovici? No, to je dost. Tak tady je předdětkováno teda. Já tady nakrmím. Zaberu si prachy, to tady nemůžu nechat. Ale dědka nahoře nechám. To mi tam nevadí. To bude horší. Jako to sluplo. Žabáka. No, tohle to nesluplo. Hele. Helma. Je. Mám ji na ksichtě.
A ještě lékárna. Nemůžu do toho líst. Tak nějaký dveře. Já jsem to zahodil. Nasaď si to. Ale že tady musím... Počkat, ne. Vem si to. A tohle si vem taky. On si to nemůže vzít oboje najednou. Sakra. Já pojedu tudy. Tady to bylo bezpečnější. Já můžu rychleji přidat nahoru. Se něco sebralo, oni všichni zebli. A hebaj dál. To se mi líbí. Kdybych šel možná rychleji, tak by hebali ještě dál. Taky v nějaký hře bylo, že člověk sebere bombu, že to chcípne všechno na obraze. A jak běží dál, tak ještě to chcípá dál. A teď nevím, v jaký hře to bylo. Že to není jenom v tom výbuchu, co dělá, co to je. To je dědek, on tady něco hází. Jestli to byl Chaos Engine. Jak to, že házíte něco, vy parchanti, když jste nic nedělali celou dobu? A ho to sežralo. Taková flaška. No, flaška je hezká, ale že by mi to dalo životnost, třeba to ne. Mě zabijí. Tak doufám, že když se dostanu tady do toho dalšího levelu, že mi to aspoň doplní životnost. Tak rozjedu, zvedni to. On to zvedne asi až sám potom. Iž rozjeď se, nějak brzdí. Sakra prachy, já to nezbírám. On to zvedne až před exitem. Já myslel, že když to více rozjedu. Mlíko zahodil, no. Nebudu mít míň, jsem toho moc nezbíral. Ale teď chci mít plnou životnost, dobrý. Já mám asi 4 prsty, no, jak tak na to koukám. Takže teď jdu dolů. Nic mě tady nezláká, žádný šnek. Co než hodím velký, tak odletí někam do háje. Když to budu muset tady hodinu ale prokopávat, pak tam... Ono to vede i tudy dolů. To bych asi měl jít tady nalevo. To by bylo takový bezpečnější, podle mě. Ježiši! Nespadl jsem někam, kde jsem byl už předtím. Doufám, že ne. Ale půjdu sem. On leze i nahoru. Nějaký náváděcí na mě tentokrát. Dědek! No počkat, já ti... No už zdrhnu. Radši umřel, když viděl, co se na něj chystá. Já tady padám do neznáma, to se mi moc nelíbí. To je divný, že když já vemu to velký tornádo, hodím ho tady do té kostky, tak ono se celý zabije. Já, sebevražený šnek. Ono se celý zabije o jednu kostičku. Co to je? Další. Já si tady na tebe počíhám, ale ty asi nespadneš. Spadneš, jo? To je nějaký divný. Kolik jich tam je, pro boha? No taky si do toho mohl nalíst, ne? Ježiši. Nebezpečný šnek. Půjdu radši dolem. Ale teď se podívám nahoru. Počkat, můžu takhle proskočit zdí? Řekl, že ne. Můžu. Jen to vyžeru hlavou. Tohle je nějaká vostnatá věc na hlavu. To chci. Kdybych tam jako vyskočil a dal dolů, že bych si to nasadil. Ne, to asi nepůjde. No tak já jim to tam nechám, než aby mi přilítli na hlavu. To by dopadlo blbě. No to bude ještě někde jinde. Co jsou? To jsou jako bonusy. Tady vypadají, že půjdou nahoru, že jo? Nejsou to ty, co tam lítali nahoře? On mi zežral život, palec mi urval. Jajajajajajajajaj. Tak to jsem neudělal nejlíp tohleto. Pryč.
Tohle nebylo taktický. No a to jsem asi rozbíjet neměl, teď se nedostanu nahoru, kam mám jít. Hoď mi tam tu šipku, ne? Tak teď, když ji chci, tak ti to nehází. Já stejně můžu jenom dolů, takže je to jedno. Já se dostanu na začátek, ne? Snad ne, jdu furt dolů. No vypadá to tady jako na začátku, ale je to tady všechno zabedněné. Ne, na začátku to není, protože tady nemůžu dolů. Můžu to sice vybourat, ale nemůžu dolů. Tak proč to tady je? Není zatím něco. Je tady jen tak, prostě, aby mě to zmátlo. Šipka doprava, takže já jdu doprava. Sakra, těch tam je. Tak tam nejdu, dokud tam nebude prázdno. Počkej, tam je nějaký lízátko, to si vemu. No 3 kila. Tamhle dole taky něco je. To si vyřeším takhle. Na. No, nikdo neumírá. To bude na dlouho teda. Ona mě rušách. No a když se teďka připojím, tak budu zase v prvním světě na začátku nebo tady? Tady budu. No tak už vidím, že je to těžký, že on nekecal ten člověk. Takže já jsem šel předtím dolů, jo, tak teďka půjdu doleva. A tam bude hned exit, to by byla největší sranda. Dědek. Ono mi to pomalu hází. Tohle je taky zajímavý. Sežralo to dětka? Dostal jsem z toho 2 čepice. Jsem recykloval dětka na 2 čepice. Tady toho nemusím zabíjet, mohl jsem jít tam tudy. No, se stejně ani netrefím. Tak ho taky zrecykluju. No. Dostal jsem z něj cukrový, nový nepřítel. Ne, to není nový, to je šnek. Z dálky ze spoda vypadalo jinak. Hele, tohle jsou takový ty bombony. S pendrekem uvnitř. Je, bonus. Samý čepice. A tady nějaký paňák, za 900. A tady je ta helma, kterou jsem mohl mít předtím. No, počkat, ale kam já chci jít? Tady je všechno rozbitelný. Ukazuje mi šipka něco. Asi šipku nevidím. Teď si to rozbiju. A ono se to nerozbíjí. Aha, to se nemusím bát. A smršť, to nemohl přežít ten žabák. Jak to, že se to teďka nerozbíjí, to je potom zmatený. Jsem ho zabil hlavou. Mám ostnatou, tak je to asi dobrý. Čokoláda. Ale to je nějaká jiná helma. Teleport. Plyn si můžu vzít. Nebo palivo. A helmu tu nechci, protože tady mám tuhle lepší. Je, já mám ohně. To bude určitě účinnější. Co když hodím velký oheň? O, tam vysypal. Co tady ťuká? To se mi moc nelíbí. Radši půjdu sem. Nedošlo mi to náhodou. Mně to došlo, ono to bylo na čas, ale ne. To je úplně k ničemu, když to mám takovou chvilku. No tudy jsem asi šel nahoru, jo? Tudy, takhle. No samozřejmě. Tak sem ještě můžu jít. Tam radši nejdu. Půjdu až za 5 sekund. Tam bych krásně padal dolů,
Nemusel je tady vůbec řešit. Tak bych se tam prokopal. A došel bych asi úplně do stejné místnosti. Ne. Došel bych někam, tady jsem došel nikam. No. Takže celá cesta zbytečná. Ale takže by tady byl nějaký bonus. No, to vypadá, že ne. No, takže já musím zpátky. Tak, to tady vykuchám. To musím vykuchat tady. Jo, teď jsem zase někde, asi tam, kde jsem byl předtím. Nebo to je začátek. Tady je zase cesta dolů. Šikmo dolů doprava mám jít. Já půjdu dolů. Tady mi to přijde nějaký povědomí. Ježiš, ty půjdou za mnou. Zase dolů doprava, tak já to budu následovat, tu šipku. No, lepší cestou to házet, ono je to smeté. Ne, nešahejte na mě. Ježíš, oni si vzali na pomoc dětka? To nedopadne dobře, tohleto. Už mi sebrali palec. No, doprava chtějí, abych šel, ale to já se bojím. Mám tady obranou zeď. Co to je? Mě přijel na kole někdo. Co ta šipka blbne? Jsi je mohla rozhodnout? No tak mě tady přijíždí šílenec na kole, to můžu dělat jenom já. No a teďka mě zabije. Tam to nikam nevede. Já mám zabít asi toho šílence na kole, to je asi nějaký boss. Připojit. Vím, že já tam do toho spadnu a je tam milion nepřátel. To vemu tudy, to bude rychlejší. Rozjetý. Se nějak rychle plazej? Musím to zdát. To se takhle plazili vždycky. No, proč nejsem náhodou už tady? Co to hází za kouli? Mně to tady přijde nějaký povědomí, za chvíli tady přijede ten kolář. Na tom radši nepůjdu. Třeba jsem ho vyplašil, když jsem tam šel. Já radši je tady budu postupně zabíjet a pak na něj půjdu. Že ono taky. No, dědek šílený. Jo. On než vyskočí, to je taky půl hodiny. A dám nahoru. A to víš, že to je ono. On mě dvakrát přejel na kole, no. Teď jsem ho sejmul. Je bublina. Co je? Já myslel, že mi to pomůže. On mě to tam zamklo. No, tak když tady jezdí jak pako. Já se potřebuji někam schovat. No, to by bylo jednoduchý, jenže oni tady otravujou. No, teď už zase pojede. Prčic. Tam byly nějaký dveře, třeba do nich stačilo vlíst jenom. A to jsem se rychle dostal teda do exitu. Nebo k bossovi, to stačí takhle za šipkou. Jo. Kdo by to byl řek?
počkat, já se nabiju. Můžu s tím vypadat? Nemůžu. Takže by byly jenom dva levely a potom konec, to se mi nezdá. Spíš bude nějaký miniboss, anebo stačí jít jenom do těch dveří. Já zkusím jít rovnou do těch dveří. Uvidíme, třeba to vůbec nemusím zabíjet. Dobrý, takže mě tady zabijou ještě dřív oni. Palec mi sebrali. Tak, jsem tady. Hele, já jsem ho zabil takhle. Třeba je mám zabít tím výskokem. A jdu tam. Těžko vyzraky, ono tam stačí vlíst. No takže to je mnohem lepší dělat ty skoky, který je vraždějí, ne, než tady zkoušet nějaký takovýhle nesmysly. Jsem úplně nechtěl. No, tak už mám smůlu. Nemám, počkat, neby to. No tak teď už tam neskočím. Tam neskočil asi jen tak. No, tak nic, no. Televize. Samí dětci. Hele. Vohýnek. A dětky platí. Takže mi to ještě nedochází, minule mi to došlo okamžitě. Už jsem taky hodil velký oheň. Nebo možná tím. Tím dobrý, tak já nebudu házet velký oheň. To prčic, no. Tak teď musím se toho zbavit, abych mohl vyskočit nahoru. Aha, já to můžu položit zase. To byla taktika. Jsem to sebral, abych to měl dál. A pak jsem se vystřelil tornádem. Tak nevím, proč mi to předtím sebrali a teď taky. Oni mi to zeberou, když se jim lehce. Čekáte, zabiju takhle. Tak, bude to, nebudu se tady s nima patlat. Mnohem účinnější. Ježiši, mě olíznul. No to je dost. Jaký bonusy. Přešnečíno dole. A hele. Bublina! Ale teď... Teď mi to nic neudělá. Tam jsou taky vykopávací kostky. No, už jsem tam udělal díru, takže oni už tam nepůjdou. Byla taktika. Jsem přesně chtěl dole. Šmelcoval jsem dětky. Jednou životnost mám. Není úplně nejlepší. Jsem přesně čekal, že ten blbec tady vylítne. Že už jsem nestihl nabít ruku, jenom trošku. A co bych tam chodil a půjdu sem? Aha, nepůjdu. Tyhle rozbít nejdou. No, tady budu muset vyskočit. No, doufat, že se tam nějak opinknu a sejmu ho. Vyšlo to? Co to tamhle dole? Já to mi ukazuje hvězdu.
spadne, takže na něj kašlu. Já tohle musím sejmout, to jako... Tady bude volizovat zase. Tak dědek asi půjde ke mně, že jo? Nepůjde. Sežráno. A nebo to je tak jako, že když ho zakuklím, tak z něj vypadne, když ho potom seberu, to, co tam je vpravo místo té ruky. Protože teďka tam bylo mlíko a vypadlo z něj mlíko. Prachy. Ležely tam tři a jsou tady čtyři. Musím tam jít skokem. Když se mi to nepovede a zastavím se přímo dětkovi před ksichtem, tak se mi to vymstí. Už jsem myslel, že se to stalo. Uf. Tak, všechno zheblo. Nevím, co bude tady. Cestou nahoru nedával pozor. No, slimáci. No, to je pěkně akční, no. To je dobrý teda tohleto asi. Vlastně co novýho. Spadne na hlavu. Nějaká flaška. No, bubliny. No, co s ním mám dělat? Teď ním tady bude skákat ke mně, že jo? Vypadá to, že ne. Počkat, teďka asi jo, on šel někam nahoru. A teď půjde ke mně. No, i to říkám. Naštěstí zhebnul. Ježíš, kolik jich tam je, rychle pryč. Rychle nahoru. No, tam ručně tam nemůžu. Budu doufat, že oni neumějí tak nahoru chodit. Ježíš, ale já mám chodit dolů. To se mi za chvíli povede. Bych měli spíš doprava. No, tam jich je moc. Ne, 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 ne. Je, vy budete skákat, krucinál. To nebyl dobrý nápad, tohleto. Mám nula. Teď tady musím házet, dokud tam ten nechcípne. Jestli se rozhodne skočit mi na hlavu, tak je po mně. No tohle ale asi nepřeskočím, no to ne. Tak takhle. Sem ne, do prčic. Musím někam spadnout, tohle přeskočit, což nejde, ale naštěstí tady nikdo není. No, tak snad by to takhle šlo. Tak, dole chytnu bublinu. Můžu přidat, radši zpomalím tady. Není bych mohl. Tu jsem se dostal sem. Kolo. To je dobrý. Otočte se, jděte pryč a nasednu. Parchant šel dolů. On šel po mně. No, tak já se asi do druhého nedostanu ani. Teď už nemám připojení. 81 tisíc. To jde. Já chci aspoň do druhého světa, nebo aspoň k bossovi, jestli tam nějaký je, což by mě teda asi dodělal. Ale teďka už vím, jak tady mě nejvíc zmasil ten cyklista tam. No, tyhle jsou... No, oni mají různý ty životnosti. No, tyhle šneci jsou na dvě rány, pak jsou na jednu, pak zase na víc. Jak kde? No, tyhle na dvě, to by ještě šlo, ale tam ty nesmrtelný, tak pojď ty třetí. No, to bylo už docela bludiště teda tam ten level. No, tenhle ten nelíže. Sežralo ho to?
Dostal jsem nějaký bonbon za 900. Ježkovi zraky. Jsem původně myslel, že oni potřebují třeba dvě rány, dokud jsou s hvězdičkama, ale ono to vůbec na nic nemá vliv, jestli mají ty hvězdičky nebo ne. To je jenom ukazatel toho, že jsem ho trefil. No, tady jsou na tu jednu ránu. Slimejší, neboli slizy. Tamhle je mapa, ta teda úplně význam té mapy nechápu, protože je to jenom kousek okolo toho je vidět a zatím jsem tam viděl jenom dvě mapy. No, ježiš, tady ten domov důchodců. Ale jsou rychlí, no, utíkají. Naštěstí do toho nales. No, sejmul oba najednou. Nic jsem za to nedostal. Tak jim aspoň vyberu tady důchod. Tohle toho tam nechám. A další prachy. Sežral ho to. A flaštička. Vypadá jako, že by mi mohla dávat nějakou životnost, ale teď jsem zrovna měl plno, takže vím prd. No, tak mě hryzne tady ten prďola. Ale tady je ale mlíko. Ty parchante, jdi pryč. Kolik má proboha životnosti? Nechtěl by si už zhebnout konečně. On se radši odletí, aby mohl přilítnout teď. Samozřejmě, já jdu pryč. A rychle nahoru. Teď všechno zebne. Ne, to je teleport. Tohle bych si teda vzal, tohle bych si vzal radši. Tak, mám životnost. No, takže tady to moc nevadí, když oni mě tam přizabijou, protože tady nahoře mám vždycky asi to mlíko v té tajné chodbě. Vlastně nemám, předtím tady byl ten výbuch. No, jestli to bylo místo té chodby, možná jo. Ale to bylo lepší, protože to tady zabilo tady ty lítáky. No ani nevím, teda jestli to vlastně zabilo možná tohle jednoho. No ten má životnost jako blázen. Mám sice helmu, ale nevím, co to dělá. Není ten ke mně dojde. Mě to ochránilo. Něco dochází, zase asi helma. No jo, to cvakání je, že mi dochází nějaká věc. Tak, nasedni a jedem. Ty prachy, co tam budou ležet, ty tam nechám ležet. Je to tady moc nebezpečný. Oni tady žádný prachy neležejí tentokrát. No tak jsem je tam nechal, jak jsem říkal. No tak tohle byla taková pohodička, no a teďka pohodička skončila. I když teď bude vlastně ten jednoduchý level, kde hned bude konec, jo? Tak to je ještě taky v pohodě, když jdu správným směrem. Jo, to je ono. Tohle umím, tady paráda. Akorát ty dveře se taky neodevřely hned. Buď se odevřely díky tomu, že jsem tam k ním přišel, anebo že jsem tam někoho zabil nebo něco udělal. To teďka zjistím, možná. To je dost nebezpečný to, že ty nepřátelé se zlepšují časem. Nejenom, že mají větší životnost, ale že dělají věci, které předtím nedělali. Třeba ten žabák, jak tam vyplazuje jazyk a tyhle ty, jak přeskakujou. Asi sejme. Mě určitě sejme, ještě mě přejede ten s tím kolem, protože já nemám čas jít do exitu.
Zase někdo hodil bublinu. Mlíko. A má plno. Mně přejede ten cyklista. A jdu pryč. A by mě zajímalo, co by se stalo, kdybych ho zabil. Jestli vůbec zabít jde. Těma velkýma vrtulákama, myslím, že jo. By mohl jít. Dělal mu to hvězdičky nad hlavou. No a tady je konečná. Tady začíná teprve problém. Zase spadnu dolů, tamhle jsem měl nějakou hvězdu a pěkný věci, no, takže nic. Zkusím to ještě tady nějak vyčítovat. Ne, to už nevyčítuju. No, dědek, začne tady lítat. Ty parchanté! Probůh! Uklidněte se trošku! Kam šel? Já tě tam nemůžu nechat. Jsi moc nebezpečný dědek. On přijde ze zadu další. Musím všechny vyvraždit. No, oni si jdou někam nahoru. Šílený děci. Mám tady zalezlej šnek, který nic nedělá. Hlavně nelez za mnou. To střílení je takový neakční. Hrozně dlouho trvá, než to vystřelí. Já tady musím dělat tu taktiku. Hodit, sebrat. Já jsem to nesebral do prčic. Takže nemám ohně. No. Ale oni by mi tady stejně skončili za chvíli. Tady vystřelím. To sejme šneka. Tenhle se tomu vyhnul, mohl jsem jít dva jednou ranou. Je těžko ovladatelný, jak jsem v tom kotoulu. Pořád mám pocit, že mě to odpinká někam dolů. Ježíš, no dobrý. Jako být se tam s tím žabákem takhle ručně nechci teda. No už je tady. Volizovač. Má životnost jako blázen. Šneci, já půjdu tady na stranu. Jsem si nevšiml, jestli ta bublina mě zabíjí. Mám jednu životnost. I šneky radši vyřídím. Odsaď. Tři v jednom. A ježišmarja. Dobrý no. Přesně nechtěl, aby šli sem nahoru. Musím zdrhat. No ty slimáky nahážu dolů do prčic. Někoho zabijím. Slimáka. Šneka. Nebo slajma. No, takže slimáka vlastně. Dětku, proboha. Uklidni se. Jak tam může takhle driftovat? Připojil jsem se. Já jsem se asi nepřipojil. Jak to? Jak to, že jsem to odmáč? Když to nejde přece. Ani. To jsem z toho blázen. Mám mít 3 kredity? No tam je to blbý, protože oni prostě napadají dolů. Já tam mezi ně spadnu a co tam mám potom vymýšlet? To připojování je nějaký zvláštní.
Tohle to je v pohodě. Tam je teda problém akorát s tím, že musím padat dolů a nevím kam. Kdybych to nějak dělal líp, tak by to možná problém taky nebyl. Ale tentokrát jsem dostal dva bombony, ale musí stejně jenom jeden. Stejně nemusím nic nafukovat, to stejně hodím jinam. Já to takhle proběhnu. A je aspoň dobrý, že se tady dá proskakovat těma plošinkama. To dost často nejde, pak to zdržuje, že to musím obcházet všechno. Ale zase na druhou stranu má to svoje nevýhody. No. Výhoda je třeba ještě ta, že hlavou můžu sebrat nějakou věc, která tam leží, aniž bych tam skočil nohama. Ale nevýhoda je zase podobná, že hlavou tam můžu prostrčit hlavu do nepřítele a ten mě kuchne. Věcí, to tady nemůžu nechat. Rovných 10 000 bodů. Tady budou zase ty lítáci. Ale to nevadí, protože nahoře bude možná. Než s nima tady bojovat, tak je lepší tam prostě vysvištět. Tady dostanu po každý to samý. No dobře, no. Ale předtím tady byla ta bomba nějaká ještě navíc asi. No a tady je ten blbej líták. No tenhle teda nevím, co s ním. No tak tohle jsem sejmul. A tady bude ještě další určitě. Může by ne. Že by letěl takovou dálku předtím. Tady bude milion dětků. Ale počkej, já mám tu nesmrtelnost, ne teďka? No, tak já zapomínám, že helma znamená nesmrtelnost. Já si furt myslím, že to je, že mě jednou praštěj a nic se mi nestane, ale ono. Je to nesmrtelnost, dokud mi to... Dokud to mám na hlavě. A už to tiká, takže teďka už to skončí. Sednu a jedeme. To je nejlepší. Ví a zvedne to. No, tak to by bylo v pohodě. Teďka menší pohoda u polobose. Je to teda dost cukatý. Tady to, jak to lítá, a i ta hra, vlastně ten posun toho obrazu. Ale zase tady aspoň trošku vymakaný to, že když já padám někam do neznáma, tak on se začne kutálet, takže když spadnu na nepřítele, tak mě to nezabije, ale naopak zabije to toho nepřítele. Tímhle je zajímavě vyřešený to, že když padám někam, kam nevím, co se tam děje, takže to není tak jako blbý úplně. Akorát když je tam 150 dětků, tak to nepomůže. Jo, vlastně pomohlo by to, no taky. To bych je vymydlil všechny, to by bylo vlastně dobrý. A když se zastavím těsně před nima, tak je to blbý. Mě ta šipka ukazuje doprava, když exit je tady. Protože tam je ten cyklista, který ho mám vykuchat. Tohle asi nemá cenu zabíjet. Já jsem jít rovnou prostě přes mrtvoly, jo. Jsem hotovo. Jinak bych tam umřel. No a tady je konečná.
Počkat, ne, zase se mi to od... To jak to udělat? Asi nějak. Bude zase milion dětků, já už to znám. Ještě polezou nahoru ke mně. Nestihnu možná zabít. To určitě nestihnu zabít. Teď si musím vzít ten oheň. No, už mám jenom dva prsty. Se mě udělat rovnou. Skáčou jak šílený. Kam šel? Měl jít nahoru, sakra, jsem tady nejpřipravený. Dělej, skákej, tak. Je, ještě tady byl. Ten doufám nepřijde, půjde nahoru, ne, tak umře. Rychle pryč od nich, no. Prčí, si jsem skočil málem do žáby. No, teď já si to musím pokládat. Můj taktiku, která mi minule nevyšla, ale teďka jo. Já se musím. Kruci. Tak, zabito. Už tyhle volizujou, no. A utočí se na mě rovnou, anebo je blbej, je to dobrý. No a už mám vrtule. Neboli tornáda. Takže už nemusím spěchat. No, tenhle je asi volizovač. Dneska jsem mu to udělal do ksichtu. Ještě jednou. Tyjo, dvě velký tornáda mu nestačí. Už ho to sežralo. Hvězda. Něco se někde odevřelo. Jsem slyšel nějaký... Ježíš Maria. Se odevřelo asi nějaká bublina. Tak hvězdu asi nechci sbírat. Ne, to ne, to není dobrý. To, co tam vidím. To vůbec se mi nelíbí a vůbec nevím, co s tím. Takhle na dálku to zabít. Asi nepůjde. Mají strašnou životnost. Doufám, že se sem netrefí. On je to sejmává. Že padají dolů, nemůžou vylítnout. To je jediný štěstí. Nějak pomalu mi to hází. Už to jsem skoro vybral jeden, ale už hebaj. Už jsou načatý. Tak. Tady totiž teďka padám dolů, to je přesně ono. A já mám jeden prst. No. Teď tam někam dopadnu a kdo ví, co se mi stane. Dětci. Tady vyskáčou, zase bijou mě jako minule. Že tady nahoru asi nevyskáče naštěstí. Že já je tady umlátím. Jako je to všechno. Že tady nabiju ruku, hodím to dopředu. Házecí dědek dokonce už. No dobrý, takže teď bude chvíli klidu. Polezu nahoru. Tenhle šnek, ten ještě furt nic dalšího nedělá, ten jenom poctivě leze, akorát má větší životnost. Ten se tam budu muset vystřelit. Dětka sejmu. Jestli ten druhý slime taky spadne dolů, tak to bude dobrý. Já už jsem nemusel padat, ale já tam vyskáču ručně. Prachy.
Oprčic. Tohle dětka tady provokovat moc nechci. Je, tam je exit. Já, dětku, ne. Ale ty jsi nějaký blbej, ty neházíš. A tě zabiju. Počkám, to ještě se podívám. No jo. Tam je exit. Co ta šipka? Proč mi ukazuje jinám než na exit? Tady jsou velký prachy. Tak budu zase stoupat nahoru. Doprčic, já jsem skočil nahoru místo dolů do toho tornáda. No, tak teď jsem se připojil. Tak já nevím, co jsem předtím vyváděl. Počkat, tady je ten bonus přece. Tak, stačí sem prostě jenom spadnout. Ježíš, oni tam narvali ještě ty ptáky. A ne jednoho. Ježíš, docela dost. Tak to tam jdu. Je, bonusy, bonusy. Nebudu je zabíjet, nemá to smysl. Do prčic, tady musím vyskočit nějak tak. Co to je? Co mi to dali? Oni mi dali bonbony místo vrtulí. Já, teď mi to sebrali, když už to zase chci. Ježišmarja. Jestli teď neumře, tak umřu já. To bylo určitě nějaký extra smrtelný tyhle kulatý bombóny. A se mi rychle nabíjí ruka, to je dobrý. Co tady dělaj? Pane bože. Je, takhle kdyby se mi nabíjela furt, to by bylo dobrý. No, to je blbec. Se nedá ovládat v tom kotrmelci. Úplně vyplejtvaný život. Kredit. Takže do toho bonusu nechodit teda. Ale bylo dobrý to nafukování té ruky. No, ale co zase nafukuje tak strašně pomalu. No, ale kvůli tomu tam nejdu. Měch měl třeba helmu, tak neřeknu. Ježíš, dětci, musím rychle pro benzín. Tady je zasněm zrovna tam, kde jsem já. Skoro všechno seblo. Mám na mě šach? Přeju nějakou lékárnu, není tady mlíko. Jeden prst mi zbyl. Se musím položit. Speciální taktika. Radši počkám, až přeleze. Jsem už úplně moc čekat nechtěl. Už natahoval. Sakra. Došlo mi to. No tak jsem obklíčený žábama. Kredit 1. No já už se tam nedostanu, já jsem si chtěl dostat dál, já se nedostanu ani tam, kde jsem byl. No, všechno to začalo tady u toho bonusu. No, tady ty dětci šílený. Teďka se ke mně nedostanu. No, tohle je dobrá zbraň. Bych potřeboval pořád tohleto. To určitě ještě všechno nebude, že jo? No, samozřejmě, že ne. Ale naštěstí jsem mu spadl na hlavu v kotrmelci, takže ho to zabilo. A mě to neubralo.
toho dole nechám. Zase moje taktika položit, hodit, sebrat, vystřelit se. Tady musím dát bacha, že oni už volizujou. Uf. Padlo, že byli naváděcí na mě. Jestli mi to vyjde ještě tady na toho jednoho. Tady musím hodinu zabíjet, ale mě volízne na takovou dálku. Seber to, ne? A to chci. Hrnek. Bublina přijede, že jo. Jak něco vrzne, jak seberu ten hrnek, tak přijede bublina. Myslím, že mi ale neubírá životnost, jenom mě tady zastaví na místě. Někoho to vraždí. Dokud tam má někdo hvězdičky nad hlavou, tak tady budu házet. Mně je to jedno. Já mám času dost. Byl určitě dědek. To hážu ještě někam do podzemí, ne? No a mezi to všechno bych já tam spát. Takhle to zabiju, odsáď a je klid. Doufám, že to není nějaký kas. Si myslím, že tam zabijím všechny a nezabijím nikoho. Už asi všichni zhebli. Ještě tam hodím velký pro jistotu. Tam spadnu do prčic, někoho to tady zamotalo. Tady lítal vždycky dědek. Bude tady lítat? Bude. A házel ještě ke všemu. No, kšelnou hrobu. To dobrý. Nemám plnou životnost. No, tyhle ty budou skákat ke mně? Nebudou. Vysoko snad neskáčou. Žabák. Já ho radši sejmu. Protože nemám rád to jeho volizování. Důchodce nahoře. Toho asi tam takhle nevyskočím teda tudy. Vyskočím, ale úplně ho tam nechám za trest. Jo, tohle ten jejich důchod, to známe. Byla ještě někde nějaká koruna, ne? Jestli to bylo ono teda. Dva dětci jednou ranou. A zase. Jak se mi to líbí. Počkáte, můžu jít nahoru. Sotva jeden dědek jednou ranou. To už bylo horší. Ježíš, tam bylo zadětkováno. Tady to zase, ježiš, to jsou tyhle skákací slizáci. Tak ty je musím teďka nějak jako bezpečně zabít tady dole. Protože když tam k ním vlezu, tak to bude zlý. Musím si tady předházet, abych ho nakrmil, než přijde. No, tak ještě někdo by mohl přijít, ne? No jo. Kam jde, blbec? Sem na smrt potřebuju. Nebo aspoň, aby sem nechodil. No jenže ty blbci si chodí, jak se jim zachce. Hele, čokoláda ňám. Tak já vás zabiju. Když nechcete umřít tady dole, tak já vás zabiju, ale drasticky. Chtěli jste to dobře? Je to jedno. Já jsem si to nevybral. Tak. Dva mrtví. Ještě teďka někdo ke mně přiběhne, že jo? Nějak nevyšlo. Jak to? Ježišmarja, já jsem myslel, že se budu kutálet ještě.
Co tak blbý nepřátelé tohle? Skočí tam a hned je u mě, takže ho nemůžu zabíjet. Tak, já jsem ho trefil na takovou dálku. Budu to házet takhle nahoru. Když držím a k tomu mačkám nahoru, tak neskočím, ale hážu vejš. No, jedna životnost. Bych to mohl udělat líp a ne takhle blbě, že jo? Kdybych... Ježišmarja, jak to jsem skočil. Kdybych šel sem a padaly ty tornáda na tu plošinu. Ono mi to občas skočí, to je nebezpečný. No, začíná to skákat čím dál víc. No, tohle je ale blbý, protože já musím nahoru. Teď ho to mělo zabít. To byla chyba, ale teď já kvůli tomu umřu. No, aspoň jsem ho sejmul. No, tamhle nevím, co bude, ale vím, že se mi to nebude líbit. Slimoň. Tamhle taky chodí někdo. Vlastně sem spadne. Spadne za krk. Nevím, co vyskočí nahoru. Sakra. Já jdu pryč. Ne, já jsem nechtěl sem nahoru. No tak to je konec. Konec. No. Mi to skočilo nahoru a to jsem nechtěl. Zabijej nepřátelé, aby si sbíral bonus. Ale k čemu? Abych měl větší skóre. To já se nedostanu do druhého, jak dlouho to hraju? Hodinu a půl. Ještě jednou bych to chtěl zkusit, jenže... No tady byl problém, že to byl chyba, no. Že mi to skočilo, kam jsem nechtěl. Ještě jednou to zkusím. Přece musím dát, aspoň dál, když už nejdu dalšího. Tamhle je zrovna nějaký hezký level, tam vykukuje. Nějaký les. Kdyby to bylo trošku akčnější. On to strašně pomalu hází. Pomalu to skáče a pomalu všechno. Tyhle ty jsou nejhorší, tyhle ty lítací parchanti, když mají hodně té životnosti. Jsou úplně nezabitelný snad. Tři rány do žáby, to je ještě tak normální. Jsem chtěl nahoru. No to je přesně, že ono to jako... Ještě taky zase to má takovou tu takovýto animovaný skákání, že když chci skočit, tak on nejdřív si skrčí tu hlavu a potom teprve jde nahoru. Takže je to ještě o to zpožděný. No, tady je mapa. Dědek hodnej ještě. Nic po mně nehází. Tři životnosti. Tady je teda hodně, ale furt normální. I když tyhle dole běhají nějak moc rychle. No tu ruku bych chtěl rychlou, ale škoda, že ty bonusy za chvíli zmizej. Zabije ho to, nebo se z toho dostane? Zabije. Ale já z toho nic nedostanu. No jsou opravdu všechno jenom body. Jestli... No životy tady nemám, tady mám jeden život, takže... Takže ty body jsou prostě na prd. Asi. Tamhle je životnost. Tady budou ty lítáci. No já poběžím rovnou... Já jsem to chtěl přeskočit, ale... Pro
bublinu. No, teď jsou tam dva páprdové. Já mám nesmrtelnost teď. Což bych tady všechny nechal a prostě bych jenom šel. No, střílet můžu. Protože to mě nezastavuje v chůzi naštěstí. Můžu je tam klidně nechat. Jsem se nechtěl úplně zbavovat, ale tady bych to stejně asi musel sundat, protože když si chci nasadit kolo, tak musím sundat helmu určitě. No, tak tohle je pohodička. Jakože země lítají jenom prachy. Aha, jsem měl tolik prachu, nebo co? Nebo to je jenom na efekt? A ne, to, co jsem skutečně sebral. Dvojka, krátká, s cyklistou. Chtěl bych ho sejmout, abych viděl, co se stane. Třeba potom, já nevím, získám nějaký power-up, se kterým to bude všechno tisíckrát lehčí. Jenže se k tomu prostě nedostanu. Tam uvražděj. Teďka mi spadne tady pod nohy. Mě zavraždějí tady. Teďka jsem tady v blbý situaci. Se zrovna nepodařilo dvakrát. Jedna životnost. To už nepřežiju. Kdyby tam nebyl tenhle ten zelený, tak bych to taky nepřežil, ale aspoň bych se nedivil. No. No, teď mi tady přejede cyklista, je po mně. No, dostane velkým tornádem a jede si klidně dál. Puste mě tam, prosím vás. No, tak mě tam. Teď já jsem tam mohl jet přes mrtvoli. Uf. Tak to bylo těsný. Ale nevadí. Neumřel jsem. Životnost mám teďka plnou, takže všechno v pohodě. A tady kámen úrazu. Já tam nechci. Když tam nechci, tak se tam prokopávám. Tam by bylo rychlé nabíjení a všechno. Kdyby se to tam odsaď dalo rychle vyskočit zpátky, by to bylo dobrý, že to se nedá. Ježíš, děci. To, on vyleze až sem nahoru, on skáče vejš než já? Ani děci. Když budu házet takhle, bude to padat dolů? Nebude. Oni všichni vyskákali nahoru nebo co? Už tady nikdo není. Jdu pryč. Tady s nima nebudu párat. My vlezou do zátu, doufám, že ne. Tak. Prčic, takhle blbě. Zbytečně úplně. Potřebuji mlíko. Tady musím znovu tuhle taktiku. Mě zajímalo, jestli když to seberu znova, jestli mám znova plný čas. No, teď už je to jedno, když mi to zmizlo. Nebo když jsem si to nevzal teda. Propadnout plošinkou zpátky nemůžu, to je škoda. By se hodilo třeba teď. Tady bude tenhle ten lízací. Tady je životnost jako blázen. A když si zaberu tady ten... Ne, tak to mě prostě tady odněkať vlítne ta bublina. Tímhle to není, já myslím, že je to tím hrnkem.
to takhle spadnu. Vyřeším to takhle ručně. No, jenže dole je milion lítáků, takže jsem to měl vyřešit srabácky jako minulé. Ale ono to tak bude vyřešit i teď asi. Protože je dobrý aspoň, že když takhle, když oni jsou dole a já je trefím, tak oni přestanou letět a padají dolů. Blbý je, když oni jsou dole a já potřebuji někam utíct a trefuju je a oni padají ke mně. Musíme tam hodit bonusovou. Dáreček. Tak pojď do rány. To přežil? Ne. Něco zeblo. Bouchají kostky. Aha, někdo tam je, umřel. A tam bez mlíka nepolezu. Asi už všechno chcíplo. Co to tam bylo? Tam něco bylo? Na sebrání určitě. Ježiši Maria. Já vím, že tady vylítne dědek. Jo, to je ta čepice, no, tak to, ne, to nechci, ale vzít si to můžu. Dvě stovky, jo. A tady bude dědek, který hází. Tak, už to znamená spavnit skoro. Musím sejmout vlastním tělem. Chtělo by to ale nahoru mířit. No, to už je lepší. Slimák. Nemám rád tyhle slimáky, hlavně ty akční. Spadni. Žabák, ty taky nemám rád, ale jsou furt hodnější než slimáci. Mi to sežralo tornádo, tady to lízátko. Peníze. No a co tady s tím dětkem blbým? Na něj musím ručně, když jsem to zkoušel svým tělem, tak to dopadlo blbě. On je měkký úplně. Důchod. Tak. Tady to budu brát s dětkem a po dvou. Když se zadaří. Hlavně dávat bacha, když vyskakuju, abych neskočil moc vysoko, kam nechci. Tak. Furt ty dva životy, já potřebuji mlíko. Dejte mi ho. Ježišmarja, jsem tady. Tak pojďte někdo. Prčit, on nebyl schopný do toho ani vlíst. Proč nemůžou sem nalíst, abych je krásně zabil všechny? Kdyby měl ještě někdo padat ze zhora přímo sem. Si ho moc dobře pamatuju. No. Tenhle. Byl nějaký měkký. Ten jeden tady padá dolů, ten jeden je jiný. Ten spadne teď. On se zestejnil s ním. Dobře, tak je zabiju tělem. Tři, pěkně. Tady to bude zlý. Nebude. Nikdo mi nepadá do zad, divný. Dobrý, žiju. Jsem myslel, že jsem byl úplně mimo teda. A nakonec to vyšlo. Kam zmizel? Teď nade mnou byl. Najednou tam není.
Šel nahoru prostě, jsem nechtěl. Ježišmarja. Tak. No sejmu, ale půjdu sem, to jsem mohl přeskočit, no. Kruci, tenhle mě bude otravovat. A tady nesmím nahoru skočit, to jsem, ani předtím jsem to nechtěl, ale stal se umyl, no. Rychle sem. Si tam klidně jsou, to nezajímá, jdu dolů. Tak. Bublinám, tady jsem teprve po druhý. Rychle nahoru. Tady už můžu možná pomalu. Dědek, skočí dolů nebo? Ježišmarja, lítáci. Ne, to jsem to pohnojil, to jsem to pohnojil. Jestli jsou silný, tak jsem pořádně pohnojený, to jsem teda. Tohle tam zbombarduju. Tak. Takže to byly snad oba. Mám poslední prst. Víc jich tam doufám nebylo. To prčic bylo. Já půjdu sem. Okamžitě nasednu a jedu. A tady jsem byl nebo nebyl? Mi to nepřišlo nějak úplně těžký. A ježiš. Děci šli dolů a oni se vrátí určitě. Co to je? Co to je, sakra? Taková hromada tornád. No není to nějaký bonus, není? Nevypadá to. Co to je? Tohle ale už vypadá jako bonus. Dětku blbej. To sežeru. Za 5 litrů. To vypadá jako bonus nakonec. A oni hebou na dvě rány asi. Mapa. Tohle jsem nečekal, že mi to nesejme. Já mám jít někam jinám, já jdu blbě podle šipky. Šipku nemám. Tak sem půjdu. I když jsem to tady měl zbombardovat. Ale důchod. A zase jdu blbě do prčic. Doleva jsem měl jít. Je. No, teď to zrovna nepotřebuju, mám plnou životnost, jo. A sakra, pryč. My jsou tady nějaký měkký všichni, asi protože je to ten bonus nějaký. Všechno tady zežeru. No, teďka musím bohužel zase zpátky, to je blbý. Nafoukni se. Ale, životnost. Podíváme se do mapy. Jo, takže tamhle rozhodně nechci chcít horem. Tak teď mám zase plnou životnost a tady je něco. Což vypadá jako, že... Jo, to mi dá nějaký rychlý nafukování. Je ta láhev. Tak teď musím... To nejsem zvyklý na to rychlý. A mohlo by to být dokonce levelu aspoň. Doprčit zase blbě, doleva jsem měl. A to tady nevyskočí jen kruciál. Asi ne. Ale možná jo. Ještě to zkusím, než to celý obcházet. Ty vado, snad o milimetr ne, jo, to mi neříkejte. No proto. Pak, že to nepůjde.
To je nejhorší, když se to hází tady do zdi a odráží se to ke mně, oni z toho mají srandu. Ale tenhle je taky zblblej a střílí za sebe. A teď už vypadá, že jdu dobře. Jenže tady je zase nějaká zeď. Ne, to jsou jenom schody. Koukneme do mapy. Slimáci jsou tam. Taky zbombarduju trošku. Koukneme do mapy. Že to tam ukazuje i nepřátelé, to je dobrý. Jo, takže ten už je na schodě. Prčic, ty dětky se mohl taky přejet. No tak tohle váhy. Ještě tady jezdí dědek na kole. Ještě dvakrát může přejet něco. Nechci důchod, všechno tam nechám. Jednou mě může něco přejet a pak mě to zabije. No tak teď už mě to zabije. Cihlou do hlavy, dědek. Tak tady to už nepřejdu. Rychle připojit. Ježišmarja. No, protože tam se to už... Takže bych měl víc životnosti. No. To se asi nestane. A jako vymlátit to tam, to teda nevím. No, mě tady budu taky ještě trošku bloudit. No, už mě zabíjej. Proč jsem ho chtěl přejet, dokud jsem byl kulatej? Myslím, že mám padat doleva, tak. Až tady jsem měl padat doleva, sakra. Tak tohle si vemu, tyhle prachy. Byl blbej směr. Tak. No a nějaký mlíko by to chtělo. No ale co udělám tam v tom příkopu s tím cyklistou? To já nevím, kdyby to šlo, kdyby tam byl nějaký výstupek a mohl bych je zabít ze zhora, tak by to bylo v pohodě, ale... Bych měl nějakou pořádnou zbraň, třeba ty ohně. Teď budou dole ty dva páprdové. No, už tam nikdo není. Ani ten na schodě, jo. Oni on. No, tady asi už jsem na konci, nebo? Takže jo, no. Tam zkusím neběhat, když tady nejsou zakuklený. Ale tady toho cyklistu ani nepřeskočím. Ale kdyby narazil tady do těch milionů, tak ho to sejme. To mě sejmu. Ale teď je sejmu, já nasedni na to a jedem. No tak tam ten cyklista taky nebyl žádný polobos, to byl prostě nepřítel na kole, ze kterého šel sejmout, no, pak bych si to kolo mohl vzít. No tady jsem měl na mále, teda předtím jsem tam spadl mezi hromadu nepřátel, takže to nešlo, ale teď jsem tady měl na začátku čas. Tu pátý level, no já se prostě do toho dalšího světa nedostanu, já to vidím. No,
Jasně. No, kolik mám? Dva? No. Nevím co, ale něco zabíjí. Ještě někdo bude určitě, no. Určitě ještě. Tohle to jako před sebou nezničím, nebo co? No sakra, těch tady je. Když ono se to zničí v strop. Dobrý, no. Tak tady asi rychle umřu. No, už nemám životnost. Oni mi házejí ty koule do hlavy. No, takže mi dají korunu, to mě nevytrhne. Potřeba mlíko. Mám vlastně nějaký lítáci, ne, tady. Proč nic počkat? Tudy mám asi nějak vylíst. Nějaký nesmysl, ne, to přece nejde. Nějaký bonus jenom. Ne, tam je bublina. Asi musím pustit na hlavu, asi. No a když se mi to nepovede, tak co bych jako dělal? Mlíko. To chci. Nutně. Ne, už nic neházej pro Boha, Ježíši Maria. No. Je to váhy, mohl jsem mít mlíko. A počkej, já tady mám bubliny, co tady blbnu. Ono mi zmizelo, jasně, před nosem mi zmizí mlíko. Tady bude třeba tady ještě nějaký. Ne, asi ne, možná dál, no. Nesmrtelnost. A jdu. No, po mně ani ty lítáci nějak moc nešli. Já jsem sundal tu helmu. Já jsem si chtěl vzít bublinu a tím, jak jsem dal dolů, tak jsem sundal helmu. Dám bacha, že přiletí ten páprda. To na něj hodilo 10 čokolád místo, aby ho to zabilo. No a už mám zase dva životy. Tohle jsem chtěl na něj hodit. No teď to dopadlo ještě hůř než minule. No, takže další svět neuvidíme. Jeden prst mi zbyl. Ten jeden slimák tam ještě je. Není. On vždycky švindluje, to vypadá, že jo. Nakonec ne. Ježišmarja, vás tady je. Já jsem přesně čekal, že když hodím velkou, že se to zabije o strop a nic. No, jsem tady dal akorát prostor. Oni mají výhodu, že se ty jejich střely odrážejí od zdi. I od těch vybouratelných plošinek a ty moje ne, ty moje se tam prostě zaseknou. No sně, hodí dálkovou střelu přímo na mě. Ještě se můžu připojit. Poslední připojení. Jestli mi to zase... Jo, tamhle ty čokolády seberu.
teď chci hodit normální tady tu nabitou střelu, až on sem skočí. On sem zrovna neskočí. Tak možná spadnou dolů. Tyhle si tady vyskakují, ty mají čekat dole a nechat se zabít. Tak, zbylýho jsem rošláp. No a jsem zase v tom samém problému. Milion nepřátel, když vemu velkou, tak se to rozbije ostro. Tenhle mi hodí kouly do ksichtu. Si vybere nějakou dálkovou, ale mám teďka plnou životnost, to jsem ještě neměl. Dálková. No, tři nepřátelé tady. Peklo. No, ty koule lítají úplně neomezeně daleko. Já to ještě musím trefovat tím obloučkem. Je, rychlý nabíjení. Nebo to je tohleto. No teď, když to tady udělám blbě, což je úplně jednoduše udělatelný blbě. Tak jako co? To dolů nedostanu. Nebo že bych musel se tam vystřelit. Se tam asi nevystřelím tak vysoko. Takže jsem skončil už teď. Já se tam nějak nedostanu. Tady se asi nevystřelím. No, ale možná se vystřelím. Že bych to vzal tudy, jestli by to k něčemu bylo. Se tam vystřelím skrze asi. Zase je ten milimetr, který mi tam chybí, ale jde to. No. Takže to je ten páprda, který mi tady dodělá. On radši šel pryč. No stejně mi to na nic. Tak aspoň zničím, když už nic jiného. Třeba tady pod tím něco bude schovaný. To teda nevím. No jako tímhle stylem, jako když tam budu asi tak tisíckrát skákat, tak možná. To je nesmysl. A já když se takhle vystřelím, můžu během toho letu v kouli střílet? Nemůžu. No, to, tak to nevím teda. Tady můžu zkusit takhle vystřílet, jestli tam náhodou nedostřelím. Dostřelím, hele, ono to půjde. Teď mi to spadne na hlavu. Protože ne. Teď slyším, jak to tam do toho ťuká. Nabiju tady tu velkou. Ale konečně. Musel jsem tam nabít velkou, no. Tentokrát jsem sebral i to. No počkat, mi to nedodalo životnost. Jak to? Nesmrtelnost. Kdyby je to mohlo zabíjet aspoň, ale to by musela být nějaká ta ostnatá asi helma. Dědek zabitej, tady bych je měl asi vyvraždit, protože budu muset použít
Doufám, že mi to nedojde. Bublina leze. Slyšel jsem bublinu. Chci pryč, ať se sem nedostanou. Já doufám, že jsou dost blbí. Zleva nikdo nechoďte, proboha. Tak, já se tady procpu. Dobrý. Já mám nula života. Tak to není moc dobrý. A tyhle ty zbombarduju, ty se sem snad... Cože, on jsou takový slabý. Sem nedostanu slabý žáby. Silný šneci. Jsou změny tady. Flaška. Dobroty. No sakra. Jsem to nějak blbě odevřel tohle asi. Tě potřebuji dostat dolů. Hlavně ne ke mně. Hlavně ne ke mně. Tak to je škoda. Tam už mohl být někde konec možná. Game over. 167 tisíc. Takže druhý level neuvidím. Prostě les, tam jsem se nedostal. Tam už by mohl být tady zatím. A tam by byl určitě nějaký boss, který by mě totálně zabil. No takže to by byl Magic Pockets, no. Taková docela pěkná hra, líbí se mi, že je to takový taktický, ale škoda, že je to takový zpomalený. Že to ovládání je takový divný. A taky to házení těch tornád, že je takovým tím obloučkem, takže když jsem někde v blbý vzdálenosti od nepřítele, tak ho prostě přehodím, nebo ho prostě netrefím, nebo trefím něco, co nechci. Kdyby to bylo nějak třeba házení dopředu, jak by to bylo lepší, a hlavně to ovládání, že je takový zpomalený. Když chci vyskočit okamžitě, tak on tam dělá tu animaci skrčení hlavy, když se připraví a pak teprve skočí a to právě potom dělá horší ovládání z toho. No a právě tady ty nepřátelé, kteří jsou nablízko nebezpeční, kteří buď na mě něco hážou nebo vyplazují ten jazyk, tak já prostě nemůžu být v určitý vzdálenosti od nich, protože je pak netrefím a je přehodím. Nebo tam nedohodím zase naopak. Takže to tak trošku komplikuje. Ale je dobrý, že se tam... Že je to takový taktický, že můžu si počkat většinou. Teda někdy jsou tam taky chaosy, kde se nemůže čekat. Ale můžu je zabíjet postupně, nebo je tam ani nezabíjet, nechat je tam. Případně je zabíjet nějak úplně z vysoký vejšky někde dole a že slyším podle zvuku, že to tam někoho zabíjí. A až to tam všechny dozabíjí, tak tam teprve skočím. Je tam vymakaný to, že jakože, když padám do neznáma, tak není to jako ve ostatních hrách, kde prostě mám smůlu a spadnu na nepřítele a ten mě zabije. Tak tady smůlu úplně nemám, že on začne dělat ten kotrmelec, takže během toho, co je v kotrmelci, tak zabijí všechny na jednu ránu. Takže to je dobrý, že tam když tak zamete. A škoda, že to nemá nějaký lepší ovládání, tady je třeba hromada těch nepřátel. A kdyby tady bylo něco jako, já nevím, hodím to velký tornádo a teďka jsem chvíli vlastně nesmrtelný v tom kotoulu, že by to šlo nějak líp využívat, jenže on je to strašně, strašně dlouho to trvá, než to vyvolám a potom ještě se do toho trefit a potom ještě se to skoro nedá ovládat, když už to mám, když už jsem v tom kotrmelci. Jo. Tady ty bonusy jsou taky super. Předtím jsem měl tu vosnatou helmu, která vlastně zabíjela. Tohle je nesmrtelnost. Je taková zajímavá hra, ale škoda, že je taková cukatá. Mohlo by to být plynulejší. Je to hrozně cukatý. Ten posun toho obrazu a všeho. Tak je zajímavý, že se ty nepřátelé vyvíjejí. Ale vlastně ne jenom dopředu. A prostě je tam žába a někdy jde zabít na jednu ránu, někdy na tři nebo dokonce na víc. A někdy jenom tam skáče a nic nedělá, jindy vyplazuje jazyk. Takže jeden nepřítel dělá spousty věcí a nikdy člověk si nemůže být jistý, která verze té žáby nebo čeho, nebo toho nepřítele tam je.
A tady ta vtipná věc, jak se jezdí na tom kole a on to ještě zvedne. To je taky super. No, tak zajímavá hra. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsob, jak mě můžete podpořit, nebo si třeba vybrat hru na přání, kterou zahraju. Jako to udělal Petiu s touhle hrou, Magic Pockets, na Amigu. No a příště se uvidíme zase u dalších videí s retrohrama.